Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Tento týden pro vás máme reportáže. Vydáme se na svatováclavské oslavy v Klatovech. Pohled na pole obdělávaná, obydlí opravená. Představíme vám obor agropodnikání. V pavilonu skla odstartovala výstava šperků. Prusíkova ulice prošla revitalizací. Podíváme se do virtuální laboratoře. Zavítáme na další výstavu do galerie. A navštívíme pořad ze série Jazz bez hranic. V pořadu Na správném místě se zastavíme v klatovském farmářském obchodě pro potraviny z regionu. Prodáváme od zeleniny, masa, mléčných výrobků, vína, medu, kompletní vlastně potravinářský sortiment, výborné pečivo. I nám potěšení přijítat vás zde v Klatovském divadle u příležitosti narozeninové oslavy našeho dětského pěveckého sboru Berušky. Ano, letos je to neuvěřitelných 20 let od okamžiku, kdy Berušky spatřily světlo světa. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Zdravím diváky Klatovské televize Film Pro. Do dnešního pořadu hudebního klubu Alana Rohana jsem si pozval Milana Prince. Sledovat můžete od středy do neděle. Dobrý den, já jsem Milan Prince. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Dalším hostem v limuzíně bude Karel Bejšovec, který představí něco šíleného, ale absolutně šíleného, a to je base jumping. Takže ono to není tak šílený, jak to vypadá, protože my skáčeme třeba, já nevím, ze skal, který mají 750 metrů a máš tam třeba 15 vteřin času. Na volný pád. V té době můžeš dělat, co chce. No, dobře, tak se dívejte na další limuzínu. Vítáme vás v Kramolíně, nedaleko Nepomuka, na již 8. ročníku festivalu dechové hudby, který organizuje Bohouš Trojánek a známá hospoda u Kubátů. Letos zde zahrálo 7 kapel, které se vám postupně představí. Vysíláme od čtvrtka do neděle, 1:30 předpoledne, v 8:00 večer a o půlnoci. Podvečer bude patřit opět Solasidu a dalším premiérovým dílům. Tak jsem rád, že jsme opět navštívili Horšovský Týn. Je to takové hezké městečko v okrese Domažlice pro ty, kteří nás sledují třeba v Rakousku, v New Yorku, v Americe, všude možně, protože prostřednictvím internetové televize nás už můžou sledovat všichni na celém světě. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.